Ne, aby ses celý den dívala na seriály. Musíš ležet, ležet a odpočívat. Připomínala mi máma, než odešla do práce. Jenže koho by bavilo být celý den v posteli? Stop! Jako hezky to čteš, Marto, ale narovnej se. Hrozně se u toho hrbíš. Jo. Kdo seš, moje matka? Hezký, ale narovnej se. Nový román od autorky bestselleru Devadesátky. V knižní i audioverzi.